Dobrý horký letní podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jako každé druhé úterý, je komentátor, analytik, pan Martin Koller. Pane Kollere, vítejte a přeji dobrý večer. Nebo dobrý večer všem, jako vždy. Spíš podvečer, zatím je krásný vedro. Pane Kollere, v posledním týdnu jsme dostali takové, podivné zprávy. Podivné, spíš očekávané, vy jste o tom mluvil už před časem. Co říkáte na to, že paní Bobošíková, která neuspěla žádostí u SPD, aby jí dali do čela kandidátky v Praze, tak okamžitě šla a dala se k tomu flákanci Volnému. No a jako věrný mopslík jí následovala paní Lipovská. Tak co byste na to říkal? Vy jste to ale už před časem něco podobného prorokoval. Ano, já prorokuju často a většinou mě nikdo neposlouchá. A pak jsou všichni rozčileni, že jsem měl pravdu a snaží se mě cenzurovat a nepustit, zabránit jakékoliv možnosti, aby se publikovali nebo prezentovali moje názory. Že? To můžeme začít někde u České televize. Ano. Pak můžeme pokračovat u Seznamu a u Parlamentních listů a dalších. No, takže já jsem to předpokládal, protože jsem říkal, a říkal jsem to kdysi panu Okamurovi, že to jsou v podstatě placené pracovnice Babiše. Tam nejde vůbec o to, aby Česká televize říkala pravdu a neposluhovala cizáckým zájmům, ať jsou to tedy americké zájmy, ne tedy přesně řečeno americké. Já jsem byl vždycky proamerický, ale to, co dneska vidíme v Americe, to není nic amerického, to jsou globální lichváři a banda lumpů, kteří ničí Spojené státy, stejně jako Evropu, stejně jako Izrael. Takže to jsou skutečně pracovnice těchto živlů a Babiš není nic jiného než dosazený guvernér těchto lidí v naší zemi. Takže tady vůbec nejde o to, aby s cestou těchto dvou, případně dalších osob, se změnil obsah České televize. Tady jde jenom o to, aby Babiš získal větší podíl a větší slovo v České televizi, kterou dnes do značné míry kontroluje pražská Havlérka, která mimochodem je stejně špatná jako Babiš. Tam žádné změny nejsou. Ať vyhraje volby Babiš nebo Bartoš nebo Fiala, z dlouhodobého hlediska bude výsledek stejný. Já to říkám asi tak, zatímco Bartoš bude ničit s naší zemi a tahat se migranty a podporovat kde jakou špinavost z Bruselu na surovo a hulvácky svým typickým pirátským a neziskovkářským projevem, případně antifáckým, no tak Babiš to bude dělat tak, jako už to dělá řadu let, že tu špinavou práci za něj někdo odvede a je úplně jedno, jestli to něco nějakou lumpárnu podepíše Stropnický, Metnar, Petříček anebo nějaký jiný z jeho slouhů, to je v zásadě úplně jedno a Babiš se tváří, že se o to netýká. Pro boha, podívejme se, co vyvádí v Bruselu Jourová, no a kdo pak tam tu Jourovou dvakrát za sebou dostal, no přece Babiš, vždyť si vzpomeňte na fotky Babiše s Jourovou. Vidíte někde nějaký rozpor mezi Babišem a KDU TOP? Žádný, není, pro boha, Herman sedí na úřadu vlády. Na Babišově úřadu vlády sedí Herman, vyznamenaný sudeťáky, známý svými úchylnostmi, svojí korupcí, svými sadizmy a tak dále. A nikomu to nevadí. Kdyby byl Babiš co k čemu a slušný člověk, tak se tohodle hnusáka s prominutím dávno zbavil. On ho tam živí a ví dobře proč, protože tam je úzká spolupráce mezi ním a pražskou Havlérkou. Tady není žádná vláda a opozice, de pak. To je všechno jedna parta. Jedna pakáž.
fuj. Takže Babiš si prostě koupil Bobošíkovou, Bobošíková vede Lipovskou, no a o čem to je? No já Janu Wolfovou znám, to je mazaná manipulátorka, socialistka v pražské Havlérce, nakonec její partner je příbuzný Štěpánový, že jo, která je zuřivá bojovnice proti čemukoliv pozitivnímu, tady nadšená vítačka migrantů, bojovnice za evropské hodnoty, útočí na Zemana, no tak to je jejich rodinná příbuzná. A řekněme si to na rovinu, Jana ve své mazanosti sleduje hlavně finanční zisk podporu pražské Havlérky. Já a kamarád Lidinský a další jsme se nechali v roce 2016 oblbnout Wolfovou, že jo, vznikla takzvaná ta, jak se to jmenuje, už jsem to pomalu zapomněl, koukám, že mám dobré okno dneska. No já teďka nevím, co máte na mysli. Ale tu politickou stranu. Je suverenita. Ale co pak, já jsem byl v suverenitě. No sociální demokracie tam. Co, ale no tak, pane Kapal. No já nevím, to je. Úsvit národní koalice. Aha, tak ten já ani neznám. Ale nepovídejte, když jsme byli v senátních volbách. Takhle, Úsvit Tomia Okamury. Ne, Úsvit národní koalice, ten byl vytvořený proti Tomiu Okamurovi. Vytvořila ho Wolfová. Já jsem tam šel do voleb a řada dalších lidí, třeba můj kamarád veterán Lidinský, zatím zezadu stál Vít Bárta. Ano. No, tak to byla přece práce Wolfové, těm přece nešlo o to, aby jsme vyhráli, když oni nám poslední týden před volbami zastavili jakoukoliv podporu a peníze, takže se nám všechno rozsypalo, aby jsme náhodou neuspěli. Jim šlo o to, aby získali procenta a státní příspěvek, to se jim moc nepovedlo, ale správně jste připomenul tu suverenitu, no tam přece Bobošíková jela podle not Wolfové a na tom vydělali tehdy. Ještě spolu s Hanikem každý 13 milionů. No tak a jsme u toho a o nic jiného teď nejde, že jo? Přesně, to je tak. Stejná lumpárna stáhnout s Volným a s Wolfovou hlasy, získat prachy a to, že ty hlasy půjdou do pekel a že tady bude zase vládnout pražská Havlérka a slouhové cizáků, to jim je úplně jedno, hlavně, že se napakujou. Ano, přesně tak. No o tomhle státě vůbec nejde. A víte, co je největší paradox u toho Volného bloku? Že oni se tam těch příznivci zaštitují vlastenectvím a přitom jim... Babišovi. A přesně, ale přitom oni na něj vysoka kašlou, rozumíte, na ty lidi? Samozřejmě jim jde jenom o to, aby se napakovali, ano. Protože Volný ví, že končí, no a Wolfová a Bobošíková, ty jsou profláknuté z tohoto hlediska, že jo? No, takže tady jsme se dostali do situace, že se nám tady vytvořila účelově strana, která dělá vlastně útok proti SPD. A výsledný efekt bude ten, že hlasy této straničky, která neuspěje, propadnou, ale když dostanou ty 3%, tak se ty vedoucí kádry, abych tak řekl, dobře napakujou. Přesně tak, pěkně se napakujou, je to tak, ano. Jo, takže to je celý výsledek práce Volného, který není nic jiného dneska než slouha pražské Havlérky a cizáků, přestože má plnou hubu vlastenectví. To je totiž typický projev evropsko-demokratické politiky založený na lži a pokrytectví. Vlastenec slouží cizákům a škodí vlastní zemi. Vlastenec samozřejmě v úvozovkách. Přesně tak. Na rozdíl od toho, od těchto stran, které tam ještě se tam připojili další k tomu, tak vám řeknu jenom tak, jak já si představuju pravé vlastence, a to je Česká strana národně socialistická. Jsou tam dva odnože, jedna je ta a druhá má ještě přídomek 2005. Obě dvě tyto odnože původní ČSNS se dohodly a jednali s Okamurou o tom, že sami do voleb nepůjdou a podpoří jejich členové, kterých není moc,
tak podpoří ve volbách SPD, aby se netříštila opozice, a to bez podmínky mít své lidi na kandidátce. A tomu já říkám, pane Kollere, pravé vlastenectví. No, k tomu není co dodat. Tak a teďka bych řekl ještě, co se týče toho, ono to bylo vidět, ten odklon, protože paní Lipovskou tam... Ale já jsem to přece říkal a už je to dost dlouho. Ano, ale oni ji tam nominovali, nominovala ta arcibiskupská diecéze, nebo já nevím, kongregace, nebo jak se tomu nedává, já tomu, ano, kongres, nebo já nevím co, církevní. A teď se ozval pan Gebauer, arcibiskup, který je známý s tím sudeťáckým zaměřením. Ano, jak jinak. Jo, ano. S tím, že by se k tomu měl negativně vyjádřit kardinál Duka a že oni od toho dávají ruce pryč. Jo, takže že oni... Typická pokrytecká komedie. Přesně tak. Ale víte, že se k tomu vyjadřuje člověk, který nepokrytě podporuje sudeťáky, Gebauer. No ale tak jako kdo podporuje sudeťáky? Lidovci a TOP 09, případně ano. Stan částečně. No a ale ona i ODS. Někteří jedinci z ODS, že jo, známe Fialu. Ano. Fialu, jak se kamarádí s nima. No tak, ano, a to je všecko vlastně spolek, který kdysi navázal vlastně na předválečné agrárníky, což byly vlastně doslova nepřátelé státu, kolaborovali s Němci za války. No a od toho se to celé odvíjí, protože v poválečném období se sudeťáci dali dohromady s katolickou církví, k hanbě katolické církve bych dodal. No a stali se oporou proti československé, následně proti české politiky sudeťáků. Můžeme mluvit o politice sudeto nacistického revanšismu. Ano, přesně, tak se to vystihlo. Ale ono nám tyhle ty volby ukazují, zaprvé se jedná opravdu, tady Jarda Bašta, když byl u mě, tak říkal, že jsou to přelomové volby, podobné jako v roce 1948, a že nám teda, že můžeme dopadnout, ale ono nám to taky ukazuje, kdo je kdo, teď se ty lidi v podstatě odkopali. No, podívejte se třeba dál jenom... Stále si, že vám skáču do řeči, stále si někdo myslí, dokonce jsem na tom viděl teďko jeden článek, jaká to bude řežba Babiš proti Bartošovi, kdy to je podvody. To jsou oba jméno, doslova nominanti Soroše a globálních lichvářů. Celý boj mezi Babišem a Bartošem je absolutní komedie, podvod, šaškárna a úplné zesměšnění našich voličů, kteří na to skáčou. Tak a přitom ale vím z kuloárů sněmovny, že už půl roku probíhají řada jednání mezi Babišem a Fialou, tedy ODS, o eventuální povolební koalici. Ale... A co jste čekal? No já jsem to nečekal. Pane Kapal, a vzpomínáte si na naše minulé vysílání? Co jsem říkal? Ano, vzpomínám. Že SPD se do vlády nedostane. Nedostane, přesně tak, kdyby mělo... Takhle, ono se jedná o to, kdyby opravdu... No, kdyby mělo SPD nějakých 35-40%, tak by s ním jednat museli. Ale takhle, Babiš se radši dá dohromady s Fialou, anebo dokonce odstoupí z politiky, jen aby se, pane Bože, nedostala nějaká opravdu vlastenecká, ne pseudovlastenecká strana, jako je Parta Volného nebo Šlachty, které si platí. No. Aby se vlastenecká strana nedostala do vlády. Teď jsme tady viděli čtyřletou komedii, že komunisti zaplacení, že jo, patrně Babišem, podporovali Babiše, přestože ve vládě nebyli. To je přesně ta zaplacená komedie a tady vidíme, kam to dopracovalo KSČM, že to už není dávno žádná komunistická strana, aspoň to vedení teda, ne, abych neurazil některé slušné lidi. Tam. To jsou, jo, Filipínci. Ale skutečně to, že se můžeme dočkat nejen koalice Babiše s Fialou, ale dokonce i koalice Babiše s Bartošem, je naprosto reálné. A pokud se tady dočkáme koalice Bartoše s Babišem,
Jo, když vyřadějí Fialu, protože tam jsou všelijaké různé protiproudy a antagonizmy, no tak by to bylo ještě horší. To by jsme opravdu dopadli, myslím, jako národ. Hůř jako než stát, Ukrajinci. Hůř než Ukrajinci, ano. Jak sedláci u Chlumce. Ano. Jo. Ale bohužel lidi jsou tak blbí, že jsou schopni to dopustit. A tady já jsem počítal trošičku ty přepočty těch procent na mandáty. Tady pokud by SPD získala... A započítal jste taky volební podvody? To jsem nezapočítal, protože ty započítat nedokážu. To děláte chybu. Vím, že v roce 2017 bylo přeřazeno 2 až 4% hlasů SPD do Pirátům a ODS. Jo, to vím. To se říkalo. Já jsem počítal s tím, že ty 4-5% by mohly těch hlasů zase se tam záhadně ztratit. Ale i tak jsem si říkal, že kdyby měla SPD 22 až 24%, pak by byla velkým jazyčkem na miskách vah. Protože by tam... To není pravda. No, teď předpoklad byl ten, že se nespojí s Piráty. Protože Babiš se dohodne v podstatě s kýmkoliv, protože Fialovi a spol tím jde jenom o peníze. Totiž to jsme u základního problému, který si dokonce neuvědomují ani mnozí lidé z vedení ODS. Babiš a Bartoš jsou vyvolení reprezentanti cizáckých zájmů. Ano, to je jasné. Zatímco Fiala nic takového není, to je ubohý kašpar. A pokud si to přesně pochopil Kalousek, který v klidu má nahrabáno a odešel. Protože ví, že on by se nikdy premiérem nestal, přestože podlézal Němcům, podlézal Sudeťákům, podlézal kdekomu, ale on mezi ty vyvolené nepatří. Kromě toho navíc je ještě příliš inteligentní, to je další problém, takže by tam mohl vadit. Jo. Takže tento pochopil a odešel, zatímco hlupáček Fiala, ten si furt myslí, že se stane premiérem, ne-li prezidentem, a nechápe, že on nepatří mezi vyvolené. On ano. Může být maximálně lokajem. Že mu tam je to, ale ono tak, že nevylučujete trojkoalici Piráti, ODS, teďka nemyslím ty jejich přívěšky, a ano. No, pokud no by já to vůbec nevylučuju. Pokud by to takhle bylo, tak teda pán Bůh s námi a ochraňu no nás svatý Václav. Hlavně teda voliči ODS by byli štěstím bez sebe teda. No, protože Babiš likviduje vlastně, jak to jen jde, pokud možno české firmy, české malopodnikatele, české živnostníky, buď tím, že je přebírá, nebo tím, že je likviduje. Protože si privatizuje stát sám pro sebe a nepotřebuje, aby tady někdo normálně podnikal a byl na něm nezávislý. Takže to by byla skutečná rána díkou dozad ze strany Fialy, ale já si myslím, že on je tak ubohý, že by byl schopen to okecávat jako obrovské vítězství. Ano. Viděli jsme to, tu snahu Babiše jako premiéra o ničení českého podnikatelského, řekl bych, prostředí, těmi covidovými opatřeními, kdy nechal otevřený supermarkety zahraničních řetězců, který odvádějí ze země dividendy každý rok ve výši bez zdanění ve výši minimálně 300-350 miliard korun, ale zavřel české podnikatele a hlavně české hospody úplně zbytečně, přičemž v těch malých krámech tam nákaza byla pravděpodobně daleko menší než v těch velkých supermarketech. Samozřejmě, zcela logicky. Celá tahle covidová lumpárna a očkovací lumpárna neslouží k ničemu jinému, než k ničení státu, vyvolávání strachu, podřizování a zotročování cizákům. A samozřejmě zadlužování, což je finanční otroctví. Že? Ano, přesně tak. Proto taky podepsal Evropské unii tu půjčku 750 miliard euro, kterou budeme splácet, aniž bychom z těch peněz něco viděli. Tak samozřejmě, aniž bychom viděli. Ano, přesně tak.
Ale ono se tady ukazuje... je největší problém, že stále zde máme široké spektrum voličů, kteří volí ODS, TOP 09 především, KDU, ČSL a STAN, kteří si vůbec neuvědomují, že za 30 let vlády polistopadové, kdo tady vládnul? KDU, ČSL, ODS, TOP 09 a socialisti. Ano. Převážnou většinu dobu tu vládly tyto partaje a ty nás dovedly do pozice rozkradené kolonie patřící Němcům, kde už člověk si nemůže ani vybrat, čím se má naočkovat. Ano. A tyto partaje za to můžou. Nikdo jiný. No, protože nějaké takové ty pidi partaje jako ODA, Unie, Svobody a podobně. Ty tam byly jenom jako kolory. Ty tam jenom přicmrdovali a jsou tu byly to jenom klony těch hlavních partají. A vidíte, a tyto partaje, které zlikvidovaly značnou část našeho průmyslu a zemědělství, tak my máme tak hloupé podnikatele a živnostníky, že neustále volí dokola. Ty, kteří tady přivedli tu konkurenci a zlikvidovali je. Tak se nechali páni živnostníci a podnikatelé zblbnout. Blbnout, přesně tak, já to říkám taky. A já jsem jenom chtěl říct prvé, že se teď ukazuje, kdo je kdo. My jsme tady znám, aspoň já jsem znal pana syna našeho hereckého ministra obrany Stropnického Matěje Šmaria. jako zuřivého zeleného, který převzal po Brusíkovi vedení zelené partaje. No a když je tu zelenou partaj proflákla Kateřina Jau biomasa, tak on se najednou stáhnul a teďka koukám jako blázen, že on se cpe k socialistům. Ne, aspoň, on se tím necpe, on nich už tam je. No to je pro mě Já jsem dneska mluvil s jedním svým kamarádem z té doby, co jsem byl 4 roky členem ČSSD, tuším, tak on tam byl takový aktivní člen, tak mi říkal, že už před 2 roky taky vystoupil a říkal, že to prostě není možný, co se tam dělo. No hrozně. No a děje se stále, takže odtamtud lidé odcházejí. Dneska jsem s posměchem četl článek, že na Jižní Moravě se jim to úplně rozpadá. Ano. Zdá se, že testosteronový bík Onderka trpí impotencí. To, já si vzpomínám, jak dělali v Praze nástup a vykládali, jak ten Onderka to tomu Babišovi natře. Po Onderkovi nezůstal ani kravinec po Bíkovi. A teď to je šéf kandidátky na Moravě. No. To je opravdu k smíchu. Takovýhle šašci. Ale vemte si, že tenhle Hošán Stropnický, který si pořídil zámeček na to, aby se tam mohl sexuálně ukájet se svým přítelem, se objevuje na kandidátce ČSSD. Jaký je tohle socialista? No co právě. Toto má společného ze sociální demokracií? Která místní organizace si tohle individuum převzala? Co může tenhle neziskovkář, který mimochodem zuřivě vítal migranty, já si vzpomínám, jakou spískal ostudu u toho soudu, kde honila ta somálská podvodnice tu ředitelku gymnázia, nebo nějaké té střední školy, že to nebylo gymnázium. Zdravotní střední škola. Tak tam přece udělal obrovskou scénu a tenhle neziskovkář, vítač migrantů a zelený komediant, jo, ze zámečku, tak to je nějaký sociální demokrat. Jako co může tenhle kašpar radit ministrini? No právě. Ale... A vidíte? A někdo dal rozkaz, Hamáček srazil kufry, ať už to teda byl Babiš, anebo nějaký Soroš, nebo nějaký výkonej poskok Soroše, no a Hamáček si přijme tohle individuum do sociální demokracie a dneska ho vidíme každý druhý den na seznamu, jak tam rozdává rozumy. Toto je sociální demokrat. Měli by sociální demokrati hromadně vystoupit z té ostudné partaje. Teď to je hamba vší hamby, že něco takového si tam přijmu, ale zase se nemůžeme divit. Můžeme si připomenout, že z Jakuba Jandy, že udělal Hamáček státního úředníka, který si dělá svoje eurohodnoty a soukromou politiku na ministerstvu vnitra. No já jsem se tomu stále divil a pak jsem zakopl informaci, kterou samozřejmě nemůžu prokázat. No ale on prý ten Hamáček má také problémy se sexuální orientací, takže umísťuje svoje kamarády.
Tak já nevím, já co já vím, tak Hamáček se teďka oženil, rozvedl ale se. Ale takovej jsme viděli. Takovej jsme viděli, já jenom to jsou kamufláže kolikrát. Helejte, já jsem měl přítelkyni z uměleckého prostředí a ta mě popisovala, jak to tam chodí. Hmm. On gay, ona lesba, jsou provdaní, mají dítě, každý bydlí jinde. Helejte, to jsou takový šaškárny, jako mezi lidma se toho ví docela dost a myslím, když jako já jsem měl možnost s Hamáčkem mít delší rozhovor. Udělal jsem si o něm jednoznačný názor, že je to namyšlený, omezený opilec. Hmm. Jo. A vůbec by mě neudivilo ani toto, protože to, co předvádí v personální politice, je naprosto nenormální. Já jsem znal i mladší kluky v ČSSD, velice solidní, a nikde na kandidáce na prvních místech je nevidím a pracovali tam 10-20 let. Jo, dneska jim je kolem 40 a takovejhle smrkáč sprostej s prominutím neziskovkářskej tam přijde a tváří se jako šéf ČSSD. Co tak. Tam ti socani všichni dělají v tom vedení? To se nechali všichni zaplatit nebo vydírat nebo jsou všichni nějak ujetí? Ne, ne, no, ne, tam přišel rozkaz Aspen institutu a ČSSD poslouchá rozkazy od Medlen. Ano. Přesně tak, a to bude ono, protože tady vidíme, jaká je reálná situace a Hamáčkovi je naprosto jedno evidentně, že tu stranu v podstatě je schopen úplně potopit. Ale ona už, já jsem přesvědčený o tom, to se vás ptám, na co si myslíte, jak to myslíte vy, nebo co si o tom myslíte vy. Já jsem, pane Kollere, přesvědčený o tom, že sociální demokracie se na podzim, pokud by tam nebyl super obrovský podvod, tak už by se do sněmovny neměla dostat vůbec. Podle mě socani prolezou, ale prolezou s katastrofálním výsledkem. Proč myslíte, že Babiš už si vytváří šlachtu a vytváří si Volného a podobně? To už jsou jeho personální zálohy. Tak on protože, tam chápe, že socanům teče do bod a že už mu moc nepomůžou v přežití, takže řeší buď teda koalici s Fialou, nebo koalici s Fialou a s Bartošem, anebo si vytváří tyhle ty personální zálohy, které mají odbourávat jeho protivníkům hlasy. Komunisti ho určitě podpoří znova, protože o Filipovi a Konečné jsem ztratil jakékoliv iluze. Ano, to bylo, co pak Pepík Skála jim říká Filipínci. A má pravdu. A ty taky budou mít problémy se tam dostat, si myslím. Prolezou, protože existují teda tak skalní věřící komunisti, ovšem měli by si uvědomit, že to vedení, co sedí v Praze, to už žádní komunisti nejsou. Vůbec jako ne. Musím říct, že Konečná byla pro mě jedním z velkých zklamání. Tak Konečná i v Evropském parlamentu, a to je zajímavé, ze začátku hlasovala proti České republice, proti národním zájmům, ale jakmile to začal Ivan David zveřejňovat, tak musela otočit, protože ví, že se to tady okamžitě veřejnost doví. Takže i tohle je zásluha Ivana Davida. Přesně tak. Ale pro mě byla taky zklamáním. Já jsem ji znal ze začátku, dokonce jsem si několikrát hovořil. A abych se vám přiznal před těmi, já nevím, 5-6 lety, dokonce jsem zvažoval, mám na ní telefon, že ji vemu do rádia, no ale nakonec jsem to neudělal. Udělal jsem dobře, že jsem ji nevzal, protože mě tak zklamala. Dneska je na stejné vlně jako Bobošíková nebo Wolfová. Wolfová, přesně tak. Jo, to jsme prostě u té levého křídla pražské havlérky. A ono to je ještě navíc, si ta vláda v podstatě, já jsem se dneska, pane Kollere, dočetl, že správní soud celkem ve 30 případech zarazil vládní covidová opatření pro nezákonnost, protože to nebylo doloženo, aby to mělo důvod. A ta vláda si z toho nic nedělá a jede si po svým. Moment, ministerstvo vnitra, ne? Ne, kompletně celá vláda, protože tam to bylo, to je kolektivní rozhodnutí, nejenom ministerstvo zdravotnictví nebo vnitra, ale to je kolektivní rozhodnutí vlády přeci. Tam to musí podepisovat premiér, všechny tyhle ty opatření a tohleto. No ale tady jsme u toho, co jsme tady nedávno probírali, když říkám, že dneska nejsme v žádném demokratickém státě, ale ve fašistickém státě. Přesně tak.
Tady existuje už jenom násilí, pohrdání zákonem, naprosto pohrdání spravedlností. To je bohužel realita a 30 let se to stále zhoršuje. Přesně tak. Teďka si vemte jenom, že vědci a renomovaní vědci ve světě, uvedený to bylo v anglickém časopise zdravotnickém Lancelot, tak tvrdí, že je zbytečné očkovat lidi proti covidu a je to nebezpečné, kteří mají díky prodělání covidu velmi vysokou stupnici nebo hodnotu protilátek. A ta náměstkyně pana ministra zdravotnictví, jak on se jmenuje, Ken, mu říkají, jo, Vojtěch, zbývající Ken, no jo. Tak ta řekla, že na to nebudou brát ohled a že ty zkoušky u certifikovaných nemocnic, ty imunity, nebudou uznávat. No tak kde to do paroma jsme, pane kolere? No jsme u toho, že se musí splnit rozkaz Soroše a Gatese a Aspen institutu, tedy když to řekneme z hlediska toho místního velení, že se prostě do lidí musí ty RMA vakcíny, takzvané, no. Když to vlastně vakcíny nejsou, nacpat za každou cenu. Za prvé v tom jsou miliardy, no a za druhé my nevíme, jaké to svinstvo bude mít následky. Zatím to vypadá, že ty následky nějaké jsou, negativní, tedy aspoň podle toho, co se dozvídáme z ciziny. Ano. Zatímco u lidí očkovaných Sputnikem po celém světě ty negativní následky nejsou. Protože kdyby tam bylo jenom 10 případů, tak už by se naše Havlérka, která ovládá média, tak už by to bylo v hlavních zprávách všech havlérských médií. Každý den, celý týden, a ještě by to odborně rozebírali. Ano, přesně tak. Takže je vidět, že ty vakcíny jsou, nebo ta léčiva genetická, když to řeknu přesně, že mají nejistý dopad, a to především z dlouhodobého hlediska. Tudíž v této zemi došlo podle mého názoru k zločinu a k obětování lidských životů především tím, že nebyla provedena, a to za více než rok, jednoznačná a rozsáhlá premedikace. To znamená zásobení lidí za prvé vitamíny typu D3 a dalšími, zinek a tak dále. Za druhé zajištění izoprinosinu širokou podporou občanů a případně, a teď se to prokázalo, že ivermektin pomáhá i ivermektinu. Hmm. Takže toto bylo zanedbáno a místo toho se tady dělaly komedie, zdržovali se očkování, když teda ti, co se očkovat chtěli, tak se nemohli naočkovat a když už se přivezli, tak se přivezla ta nejhorší možnost z hlediska léčiv. Tudíž můžeme bez nadsázky mluvit o tom, že došlo nikoli k prosazení ochrany obyvatel před dopady covidu, ale k prosazování finančních, případně politických zájmů zahraničních lobby. Ano. Farma. A tady skutečně si musíme položit otázku, když teda se mluví o těch asi 35 tisících mrtvých, za kolik z těchto mrtvých můžou Babiš, Vojtěch, Primula a jak se jmenoval ten doktor tamhle Blatný. Z Tarláku? A Amberger nebo? A Arenberger a Blatný. Arenberger a Blatný. Tito plus Hamáček samozřejmě za vnitro, který to podporuje. No tito lidé podle mého názoru nesou plnou zodpovědnost možná až za tisíce mrtvých. Na druhou ale stranu. Ale za stejnou, řekněme, spoluodpovědnost mají i strany pražské Havlérky, které tady vedly šílenou kampaň proti tomu, aby se dovezl Sputnik. Hmm. Protože Sputnik to mohl být dřív. Sputnik se mohl aplikovat na základě reverzu, když se aplikuje na základě reverzu kdejaké svinstvo typu Pfizeru. A Sputnikem by byli ochotni se naočkovat mnozí z těch, kteří nejsou ochotni se naočkovat vakcínami s RM nosičem. Tudíž zase můžeme mluvit o hrubé politické nezodpovědnosti, ne-li zločinu. Ano, protože sám Pfizer přiznal, že v současné době probíhají klinické zkoušky, které skončí až v roce 2023.
Takže my jsme všichni, kdo se tady očkujou Pfizerem, tak jsou součástí klinických zkoušek. Ano, ale to není jenom Pfizer, že jo? To je i Moderna Pfizer. A to je i Johnson. Johnson, ano, přesně. To jsou všechny tři ano. Tyto vakcíny a teď jsem někde četl, že zase Babiš chce dovážet jinou vakcínu a je to zase stejné svinstvo s RMA nosičem. A právě z Izraele jsem se dočetl, že očkování Pfizerem jsou 8x náchylnější k recidivě onemocnění covidu než neočkovaní, 8x náchylnější. No víte, jak mně to připadá, že vám skáču do řeči? No. Mně to připadá jak genetické obilí. Ano. Protože si genetické obilí sice vám dá za první sklizeň dobrý výsledek a za druhou sklizeň je buď sterilní a vůbec žádný výsledek nedá, anebo má naprosto katastrofálně nízkou odolnost. Mně to celé připadá v podstatě jako genetické obilí nebo nějaké genetické soji a podobné. Teď nám tady chtějí vozit genetické čmeláky dokonce, který se mají teda nechat povraždit následně. Hmm. Jo, a takže podle mého názoru to je skutečně svinstvo a nejen že my, ale ani ti, co to aplikují, pořádně nevědí, co do těch lidí píchají. Přesně tak a navíc, teď jsem někde slyšel nějakého tohohle toho covid sektáře, že se mají očkovat už povinně, nebo že oni teda chtějí udělat povinné, už o tom mluvili. Babiš sice řekl, že tato vláda povinné očkování nezařídí. No oni to nemají nařízený totiž ani z Bruselu, protože v Bruselu už začínají dostávat strach. Dostávat strach, ano. Ale oni chtějí očkovat 6letý děti už. No to já bych označil za zločin. Protože 6leté děti mají úplně zanedbatelný průběh. Já mám známý, ty mají 4letýho kluka a ve školce nějaká kuchařka nebo kdo to přinesla do školky, všechny děti se nakazily, od dětí se nakazily rodiče. Neumřel samozřejmě nikdo. Děcka ty s tou měli srandu, těm nic nebylo. V podstatě rodiče se plácali s covidem, jo, v lepší či horší situaci, ale celkem bez větších problémů a bez jakýchkoliv léků pomocných to přežili, jo, a teďko někdo bude chtít píchat a svinstva do dětí, ani náhodou, podle mého názoru, by to, jestliže je k tomu třeba podepisovat revers, tak je nezákonné to chtít po komkoliv, kdo není právně způsobilý podepsat revers, což je teprve člověk, který dosáhl věku 18 let. No jo, ale já jsem tohleto tvrdil taky a potom mě volali lidi do jiného pořadu s tím, že jak se udělali ty centra na nádražích a v těch marketech, takže tam nikdo na nikom, že ten kvalifikovaný souhlas nechce. Tam se... Informovaný souhlas nechce, nebo... no ale to je teda velmi nebezpečné, protože ti lidi tím pádem jsou v situaci, kdy se musíme položit otázku a mají vůbec nějaké potvrzení, že byli očkováni. No právě. A jestli ho nemají, tak co budou dělat, až na ně vlítnou nějaké následky? No a teďka, když budou chtít na dovolenou, oni budou povočkovaní a oni to nebudou moc dokázat. No, to já nevím, já tam nebyl. Já říkám jedno, jestliže se někdo nechá naočkovat RMA nosičem kvůli dovolené, je to u mě blbec. Hmm. Nemám, co bych dodal. Něco mezi blbcem a sebevrahem. Prej se pozná až tak zhruba za 5 let, co to... Jsem taky četl. Co to udělá? Mluví se o dalších lhůtách, mluví se o kratších lhůtách, on to totiž vůbec nikdo neví, přesně tak. Ale každopádně jakékoliv geneticky upravené materiály jsou problematické a je to potenciální hrozba. Proto třeba v Ruské federaci výnosem Putina pálili veškeré potraviny dovezené ze západu, které byly vyrobené z geneticky modifikovaných surovin. Já jsem viděl video, kde pálili holandské sýry, protože byly... To musel být smrad. To musel být, a oni to pálili nějak zvláštní, to nebylo nahromadě, oni to byly nějaké spalovnách. Ale protože to bylo právě z geneticky ovlivněných kráv, to mlíko. No, to jsou problémy, ale přitom jako v Rusku pěstují geneticky ovlivněné obilí. Taky. Jdeme na další takový problém. Pane Kolere, to je váš rank. Nepovídejte. Američani sice odtáhli z Afganistánu, jako spráskaný psi, podobně jako z Vietnamu, ale
Oni dál Afghánistán bombardují. Prý bombardují ty sídla toho Talibánu, který útočí na ty oficiální vládní činitele a vojska, což se hodně líbí Talibáncům, protože oni můžou proti těm, řekl bych, afgánským kolaborantům tvrdě postupovat. A teď tam už dochází k vraždám, zabití těchto, co posluhovali Američanům. Ale prosím vás, k tomu tam dochází už 50 let. Můžeme si připomenout, že po odchodu Záhiršáha je tam vlastně občanská válka. No, to jsme někde v 60. letech, pokud se nepletu. Takže tam bylo několik vlád, které zpočátku fungovaly poměrně velmi dobře. Zaváděli tam školství, průmysl, moderní zemědělství vesměs s pomocí tehdejšího Sovětského svazu. Ano, vím o tom. Nakonec se to zvrhlo v to, že jedna z těch vlád chtěla tedy udělat smlouvu s Američany a umístit tam základny, přišli Rusové, protože nechtěli, aby měli americkou raketovou základnu hned na hranicích na jihu. Ano. Tak, no a výsledkem teda byla občanská válka, kde Spojené státy, Pákistán, tehdy i Čína, Británie, Saúdská Arábie, Irán, všichni podporovali to, co bychom mohli nazvat nejhoršími islámskými teroristy. Přesto podle odborníků, kdyby Gorbačov to nevzdal a bojovali tam ještě 2 roky, tak by byla tehdejší sovětská armáda zvítězila. Mluvím tedy o amerických odbornících a jejich názoru. Ano, to jsem neslyšel. No, takže a poté, co museli díky zrádci Gorbačovovi vojáci Rudé armády odejít, tak se jejich exponent na Žibulách udržel bez vojenské pomoci ještě 2 roky. No. Teďko tady bojovali hrdinsky Američani a celá smečka jejich pudlů, včetně naší armády, utrpěli porážku naprosto ostudnou, utekli jak spráskaní kluci nakonec. Ano, nechali tam všechno. A ten spolek, co je podporoval, ten padne v průběhu několika týdnů. Přesně tak. To, že se tam vyrovnávají účty podřezáváním krků, to je tam normální záležitost. Ale to, co se tam děje, je vinou především americké politiky 20 let ubožácké prohrané války. Mm-hmm. To vidím jako obrovský problém a ty dopady samozřejmě budou dopadat i na nás. Ano, přesně tak. Protože už jsem tady někde četl, že tam naše, ten náš kontingent v tom Afghánistánu měl ty místní afgánské spolupracovníky. A že by se o nich, už jsem slyšel takový názor, že by se o ně měla Česká republika postarat. To znamená, že by se měla ty spolupracovníky vzít každého i s jeho 40členou rodinou. Ano, to už jsme tady přeci jednou měli a jeden z nich napadl v noci sestru v nemocnici. 15letý kluk, ano. Ano. Ano, takže a kromě toho, ono se tvrdí, že to byla naše válka, no samozřejmě Petra Procházková, které nestačili čeští chlapi, tak si musela vzít Afgánce. Nevzala si Čečence? Ne, vzala si Afgánce. Afgánce? Ano, ale to je jedno, ono o tom jejich manželství, jako se hodně mluví a kolem toho hodně smíchu, jo. Ale to je jedno, to je nakonec její věc, ale... Takže situace je taková, že teď nám tady začnou říkat, že to je naše válka. To žádná naše válka není a nebyla. To byla americká válka a ta měla skončit nejpozději tím, že zlikvidovali Bin Ládina. Jaká byla realita? Za prvé, ten teroristický útok, ať už to s ním bylo, jak chtělo, toho 11. září, ať to provedl, kdo chtěl, prostě Američani začali bojovat proti islámskému terorismu, reprezentovanému Bin Ládinem. Dodal bych tolik, že americká armáda bojovala tedy v zájmu prezidenta Bushe a spol, který byl úzkým přítelem, blízkým přítelem rodiny Ládinů a dokonce potom útoku 11. srpna nechal urychleně zvláštním letadlem rodinu Bin Ládinů odvést ze Spojených států, aby jim tam někdo s prominutím nerozbil hubu nebo neustřelil hlavu. Ano, byl zákaz letu a Bushovi zajistili potom 11. září speciální let, kde bylo jenom rodina Bin Ládina a letěli pryč. Ano, to vím. Ano, přesně tak. Takže takhle vypadá reálná situace.
Američani tam podporovali dlouhá léta terorismus, ten se obrátí islámský terorismus, oni ho podporují stále, třeba v Sýrii, že jo, a tak dále. A výsledek je takový, jaký je. Pak tam vedli naprosto nesmyslnou válku 20 let. Přece stát Afghánistán nezaútočil na Spojené státy. To zaútočila banda teroristů spřízněných s americkým prezidentem Bushem, když to řeknu úplně na surovo. Jo. A Američani tam kvůli tomu vedli 20 let válku, natahali tam Brity, Australany, kdejaké prostě svoje pudly, včetně naší armády, nic se nevybojovalo a nakonec jak utekli, jak spráskaní malí kluci. Tak k čemu tam bylo? Údajně ta válka stála 2,6 bilionů dolarů. A taky jsem to četl. Jo, mě by zajímalo a bylo by, řekl bych, že by mělo být přímo povinností soudruha Babiše a spol, aby národu předložili, kolik stála tato válka nás a kolik nás ještě bude stát. Že to bude taky hromádka miliard, které to nám bude. Někde chybí a nic jsme za to nezískali. Vůbec nic. Tak ono to bylo jasné. Teď nám sem budou chtít tahat nějaké Afgánce. Za prvé, když tam bojoval na Džibulách, tak ho podporovali lidé, kterým šlo o ty školy, továrny a civilizovaný život, který tam zavedli Rusové. Ať se to komu líbí, nebo ne, dneska to už je těžko popřít. Zatímco Američany tam podporovali narkomafiáni typu Karzáího a jeho syna, což byl největší narkomafián. Takže o co tam šlo? Tam nešlo o nic jiného, než od bandy narkomafiánů, které se rvaly mezi sebou a Američani tam stáli se svými pudly na straně jedné narkomafiánské bandy. Talibán tam nakonec tvořil tu lepší část národa, protože ti dokonce dočasně i zakazovali výrobu opia. A zničili maková pole. Některá, ano. Jo. Ale skutečně tam nebyl důvod proti Talibánu bojovat. No tak když tam chtějí mít právo šaria, je to islámský stát, ať ho mají. Mají, přesně tak, ano. A když by ještě byli ochotni bojovat proti narkomafii, paráda. Jaký je dnes výsledek? Talibán nabízí koncese Číně s tím, že zasáhne i proti Ujgurům, kteří dělají problémy v severní Číně. Ano. Domlouvá se tam dokonce i kooperace s Ruskem. No tak tohle je výsledek slavné války USA a jeho půdlů v Afghánistánu. To je zajímavé, ano, Talibán tedy nabídl, že udělá Číňanům, pomůže udělat pořádek. Ano, protože oni jsou ochotní vést dneska přes Afghánistán ropu a plyn z Iránu, což je mimochodem teda kvalitní ropa vysoce, daleko lepší než z Ruska, že jo? Jsou tam zdroje různých cenných materiálů, třeba litium v Afghánistánu, no a to je výsledek americké války. No, tak my jsme se podíleli na tom, že jsme ze sebe dělali za svoje peníze blbce a dopadne to tak, jak já už říkám, léta, vítězem bude Čína, zaslouženě, protože nejsou blbí jako my. Ano, bude Čína, protože se koupí. Ale ona si je nemusí koupit. Oni totiž nedělají agresivní imperialistickou a koloniální politiku. Když Číňani jsou v půlce Afriky a nikde nemusí bojovat. Všude jsou vítáni. No samozřejmě, protože oni tam přinesou peníze. A práci. Peníze. Takže tím si je, tak jsem to myslel, že si je kupují. Navíc Čína reprezentuje totéž spolu s Ruskem, co byla kdysi světová socialistická soustava. Já mám kamaráda, který tam sloužil v jedné cizí armádě a ten mi říkal, když řekneš v Africe, že seš Rus, tak seš přítel. Protože oni pamatují na to, že Sovětský svaz a státy tehdejší světové socialistické soustavy jim pomohly od kolonialistů a imperialistů, kteří z nich dělali otroky. No a nejenom to, já to mám tady od ženiny rodiny, tam v Guineji stavěli tam průmyslové ty komplety. Jistě, celé. A na to oni nezapomněli. No, na to ano, na to přesně oni nezapomněli, protože tehdy ty socialistické státy,
k ním přišli jako přátelé, kolikrát jim to ani nemuseli zaplatit, zatímco Angličani, Francouzi a Američani jsou tam jako nenažraný kolonialisti, imperialisti. Když se podívejte na Mali. No právě, ty jsem o tom chtěl hovořit. V roce 2013 se tam slavnostně vyjelo, jak to těm teroristům natřou. Máme rok 2021 a teroristi to natírají kolonialistům z Evropy. Zaslouženě. Co tam dělají? Tam nemají co dělat. Naši vojáci. Proti kolonialismu se vyslovilo už rozhodnutí OSN v roce 1972. Opakuju, 1972. A dneska ho vidíme v praxi a naší vládě není hamba posílat naše vojáky jako nějaké koloniální žoldáky bojovat za cizí zájmy do Afriky. Fuj. Přesně tak. Já se divím, proč je nestáhnou. Navíc, když tam došlo k tomu vojenskému puči. Ale hlavně tam je porážka jistá, tam se nedá zvítězit. To je další Afghánistán, ale zatímco v Afghánistánu dostali nářez Američani a žoldáci a těch pudlů tam bylo pár, no tak teď to tady schytají v Mali evropský pudlové a zaslouženě. Ano, protože tam jsou jenom Evropani, ano. No, co je nám do toho, že si chce Francie obnovovat svoji koloniální říši? Hergot, my jsme nějaký otrokáři nebo kolonialisti a pak si budeme muset zvát sem půlku Afriky, aby jsme se s nima domluvili, jako to udělali Francouzi, teďko jižní Francie je pomalu černošská a dneska ve Francii z kůče nudici je tam pozvali sami. A budeme muset před nima poklekávat a líbat jim boty. No, pokud vyhrál Bartoš volby, tak se toho můžeme dočkat. Přesně tak, pokud to si pište. S tím, že kdyby vyhrál Bartoš, tak to nařídí Bartoš. Když vyhraje Babiš, tak to nechá na nějakým pudlovi, jako je Hamáček, aby to nařídil on, protože Bartoš přece nebude podepisovat svinstva, to na to má vždycky ty svoje poskoky, že jo. Je úplně jedno, jestli je to Stropnický, Hamáček, Petříček, jak se jmenuje ten ministr obrany. Metnar. No, Metnar, ano. Jo, takže toto on má na to své pudly, kteří tu špinavou práci za něj udělá a on se tváří jako dobrák, jako takový hloupej Lojza. No je to opravdu, jsem hrozně zvědavý, jak to vůbec dopadne, protože pokud to dopadne blbě, tak opravdu... Tak dopadneme všichni blbě, dopadneme protože blbě. Kolonizace a zotročení a ponížení českého národa dosáhne vrcholu, budeme na tom, jak za třetí říše, určitě to daleko překoná u období okupace Rakušáky a ještě nás ti šmejdi zatáhnou do války s Ruskem. No, oni se o to snaží, i když teďka Biden hodil zpátečku tam. No, protože Biden pochopil asi nebo spíš teda nějací vojenští poradci, kteří patrně nejsou tak blbí jako on a jako místní pudlové. Já jenom bych upozornil jedno, naši pudlové, ty jsou tak aktivní, až to vadí Američanům. Připomněl bych jednu opičárnu kolem války v Sýrii. Jak známo, naší velvyslankyní tam byla možná ještě je Eva Filipiová, velice chytrá ženská, já jsem jí zažil jako vedoucí oddělení pro blízký a střední východ na ministerstvu zahraničí, no a ona vlastně zůstala téměř jako jediná velvyslankyně v Sýrii za té občanské války, že jo, proti teroristům. No a pudlové z Cevra, vedení různými tamními komedianty, se do ní pustili v médiích a začali se do ní mydlit a najednou se ozvala americká ambasáda, aby koukali zavřít hubu, protože Filipiová tam točí zastupovali amerického velvyslance. A naši blbečkové si to ani neuvědomili a pustili se do ní. Takže Vondra a spol s kvičením zalezli někam do popelnic a okamžitě byli sticha. No, ta paní Filipi, není ona na vozajku? Nebo no, já jsem Filipiovou zažil jako docela normální. Jako, tak to byla jiná. Asi, je to už starší dáma, jako stále má teda šmrnc, musím říct. Jo, ale tak to byla jiná politička, která byla taky nějakou ministriní a jezdila na invalidním vozíku. Ne, Filipiová nebyla nikdy ministriní, Filipiová byla vedoucí oddělení pro Blízký a Střední východ na ministerstvu zahraničí, mimochodem absolventka MGIMO sovětského, což odtamtud vyšli poslední dobří diplomaté, co se dneska objevuje v naší zahraniční politice a diplomati, to už není ani na zvracení, to je na průjem.
To máte pravdu, podívejte se na pana Kulhánka. No tak to je vůbec, jo, to je stejný spolek jako Petříček, jako to je pudlík, který je schopný udělat všechno, co nařídí Babiš a Aspen. Samozřejmě Aspen zíme, víme, kdo řídí, platí tam Bakala, že jo, Albrightová a další. No, Babiš je tam určitě členem taky, akorát patří do té skupiny těch tajných členů. Ale on se tam nechal napsat a byl zveřejněn. No a pak najednou zmizel. A pak najednou zmizel, no, přesně tak. No, protože někdo tam udělal chybu a tu neveřejnou část zveřejnil. Zveřejnil, no. Přesně tak, ano. Protože zmizelo jich tam víc, který jsem tam dřív vydával. No jistě, no, Pavel je tam, že jo. Ano, ano, ano. Statečný vlastenecký generál Lojza, Pavel. Pane Kolere. Hamáček a další. Ještě mi vysvětlete na závěr jednu věc. Když se voják přísahá nějakému státu, může tu přísahu zrušit a přísahat druhému státu? Neříká se tomu zrada? Ne. On může, z přísahy ho může zprostit akorát ten stát, kterému přísahal, on sám se nemůže zprostit nijak. A já si nepamatuju, že bych slyšel o tom, že by Česká republika, tedy Československo tehdejší, zprostilo přísahy generála Pavla, když přísahal Československé socialistické vlasti a... Ne, ona byla nová přísaha, po roce 1993 se přísahalo České republice, to já si ještě pamatuju, to jsem byl ještě ve službě, já mám dojem, že buď mě to minulo, nebo mě to chytilo akorát, když jsem končil. Ale byla obnovená přísaha pro Českou republiku. On bude přísahat za chvíličku, když by přišli Číňani, tak si nechá udělat oči. Že Číňani by ho tak akorát s rozbijem nakopli do jeho nažehlených armádních gatí. Takovýho slouhu oni nepotřebujou. No a teď si představte, že on opravdu věří, že zblbne český národ a konečně... Pavel, kdyby měl tu kampaň dělat sám, tak je dneska za Hurvínka až Pejbla. Vždyť je to omezený lampasák, který nikdy nevynikal žádnou velkou moudrostí. Taky si všimněte, jak on se k čemu vyjadřuje, on se radši nevyjadřuje, vždycky mu tam nějaká parta slouhů placených Babišem a Aspenem něco napíše. Pavel nesahá, řekněme to, na rovinu Zemanovi ani pokotníky, to je chudák duševní. Ale on je přesvědčený o tom, že... Ale tak on je přesvědčený, že když ho postrkuje Aspen a Babiš, takže uspěje, no ale on se náramně chlapec mýlí, protože tam jsou opravdoví kandidáti. No, já je moc nevidím teda dobrých kandidátů. Dobrý tam nejsou žádný, no právě. ale podle mýho názoru bude největší tlak, aby prošel Fischer. Že to je absolutní slouha cizáku. No to je absolutní slouha, ale no uvidíme. Víte, ono možná to dopadne opravdu tak, že ještě budeme rádi, kdyby do té kandidatury nakonec šel ten Klaus. Myslím, starý Klaus. Ale starý Klaus není hlupák. Myslíte, že by do toho nešel? Za prvně už na to nemá roky. To je jedna věc. I když teda inteligenčně všechny teda vydatně přesahuje, to chraň Bůh, že by ne, ale přeci jenom ty roky tu jsou a věčně zdravej taky nebude, když určitě na sobě pracuje. A jde o to, jestli by mu stálo za to, aby ze sebe dělal kopací balón a blbce takovýmhle šupákům. Protože by to bylo to též, co proti Zemanovi, že? No samozřejmě, on takhle, Klaus má samozřejmě taky hodně másla na hlavě, ale když to srovnám s tím, co se cpe dneska přesně do těch voleb, no tak to je Klaus naprostej titán, geroj a král, jo. Už jenom kvůli tomu postoji k Evropské unii. Je to opravdu, tady nemáme... My nemáme osobnost. Nemáme osobnost a nebo třeba bychom měli a neprofilovali. Ne, zatím se neobjevila, zatím jsme ji nevyprofilovali. Ne, protože uvědomte si jedno, globální lichváři, reprezentovaní teda Aspenem u nás,
nepotřebují osobnosti, potřebují šašky a slouhy. Ano, blbce. Proto nemusí být úplně blbej. Kalousek není blbej třeba, jo. Ale oni potřebují skutečně slouhy, kteří jsou jim nějakým způsobem zavázaní, nějakým způsobem vydíratelní, nějakým způsobem korumpovatelní, řekněme průměrného intelektu, a to jsme přesně u Babiše. Prostě Babiš nikdy nezvítězil tím, že by byl osobnost. Ne. Babiš osobnost není, to je ubohej hokynář, jo. Když to řekneme na rovinu. Svým myšlením a svojí úrovní, já na rozdíl od naprosté většiny obdivovatelů jsem s ním měl dva dlouhé pokeci soukromně, jo, a můžu říct, že jako Babiš teda rozhodně je všechno možný, je neosobnost. Yes. Jo. Říkám to zcela na rovinu. Já jsem měl pokeci za Máčkem, to jsem říkal, no nad tím bych zaplakal. Jo. To je ubožák ještě i ve srovnání s Babišem. Jo. Pane Kolene, máme 20. hodinu, my si další povídání necháme po přestávce a vy, vážení přátelé, můžete psát na pana Kolera s SMS-kami dotazy na telefonní číslo 731-720-756 a o 8:45 už můžete přímo do telefonu volat. A to je všechno zatím. A pane Kolere, zůstaňte prosím připojený a ve 8:45 se budu těšit na další pokračování povídání. Taky po přestávce a já volám pana Martina Kolera. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Takže ještě jednou dobrý večer, pane Kolere. Máte pytel na oves? Pytel na oves? Nějaký pytel by se tady našel. No chyba, vidím, že jste nepochopil. Vždyť s těma rouškama vypadáme jako koně, vosly a voly, kterým se dává přitáhání oves do pytle. Máte pravdu. No můžu se vám přiznat, že já to nosím většinou na bradě. Já to nosím v ruce nebo v kapse teda většinou. Jenom bych ještě doplnil pár věcí, jestli můžu k tomu, co jsme tady probírali. Jo, já mám taky ještě jednu věc. No, takže především, co se týče těch takzvaných uprchlíků v Afganistánu, oni prej jsou v Kosovu. Docela by mě zajímalo, jak se tam dostali, protože tam se nemohli dostat suchou nohou. No to ne. To znamená, že ty naše opory našich vojáků, ty tam dovezli Američani letecky na základnu Bondsteel do Kosova mezi teroristy a teď nám je tady budou strkat. To je první věc. Za druhý, připomněl bych, že tyhle všichni naši pomocníci byli oporou narkomafiánského režimu Karzájho a podobně. A jestliže teda si tam žili z těchto peněz a z podpory cizáků, tak by se měli chopit zbraně a jít za svou oblast bojovat a ne tady táhnout, parazitovat k nám. Rozhodně jsem proti tomu, aby jsme je tady přijímali. Já jsem byl ochoten podpořit přijetí třeba lidí z Iráku, protože v Iráku bylo za prvé přece jenom určité množství křesťanů. Ano. A za druhý Iráčani jsou daleko, daleko kulturně a civilizačně vyspělejší, byť jsou muslimové, než Afgánci. Jo, na nich je vidět, že přeci ten Saddámův a další režimy, ať tam byly jakékoliv, tak tam nebyli téměř negramoti a byli to lidé, kteří mohli volně cestovat a tak dále, a do vítězství našich slavných amerických spojenců tam nebyl ani moc tvrdý islám. Takže mezi migranty z Iráku a z Afganistánu je obrovský rozdíl. Skutečně pozvat si sem Afgánce, to je horší, než pozvat si sem fanatiky ze středověku. Je to rozhodně bezpečnostní riziko. To je jedna věc. Druhá věc. Já bych jenom připomněl, že co se týče afroislámské invaze, která nás teď ohrožuje teda pro změnu z Afganistánu, tak já jsem na to upozornil už v roce 1997 ve zprávě pro tehdejšího šéfa braně bezpečnostního výboru Standu Grosse. O tom, že budeme poraženi v Afganistánu, jsem psal v roce 2008, to znamená před 13 lety, do časopisu Zbraně a náboje. Tam na mě hodili už před pár lety taky cenzuru, protože se jim nelíbily moje názory. No a o Mali jsem psal v armádním tisku v roce 2013, že válka se protáhne a pravděpodobně nedopadne dobře. Takže se mohl omílat, jak vidíte, co jsem chtěl, nikoho to nezajímalo. Mimochodem o tom, že Čína bude globálním vítězem, jsem psal také v roce 1997. Tak to všechno se to naplnilo v podstatě.
Ano, všechno se to naplnilo, ale každopádně milí Afgánci dovezení tedy pravděpodobně americkými letadlami by měli chutě popadnout zbraně a jít bojovat za Afganistán a nelez k nám parazitovat, protože takhle si teda nějaké hrdiny a spolubojovníky nepředstavuju. A pokud ať si jdou tam za těmi, kdo tu válku vyvolali, což nebyl náš stát. Tak já bych měl na vás speciální dotaz. Já jsem se dočetl, je to velice zajímavý, že Němci vyvinuli nějakou fantastickou zbraň, houfnice s vlastním pohonem, jmenuje se to Panzerhaubice 2000, neboli PZH 2000. Stará 20 let. Jo, teďka to oni tady 20 let, oni to píšou jako moderní věc. Moderní to je, což o to, ten zbraňový systém je samozřejmě dobrý, ale to je 20 let stará záležitost, už se to dneska ani snad sériově nevyrábí, ty pancerhaubice. Je to zavedený v Bundeswehru, nevím přesně, ještě v nějaký zemi, moc to jako do ciziny nezavedli, ono to má podvozek z Leopardu 2, je to strašně těžký. Ale jinak je to kvalitní zbraň třeba dodat. Jo. Takže... Ale skutečně je to záležitost minimálně 20 roku. Tak právě. Dokonce předváděli jednou i na bahnech, pokud se nepletu. Tak vidíte, tak já jsem tam nikdy v životě nebyl. Právě, že tady psali teďka, že to je něco unikátního, že to dokáže zajistit útok z takové vzdálenosti, že ani nebudete vědět, odkud se vzala smršť 10 raket za minutu. Raket? Ano. Ale panzerhaubice nestřílí rakety. Tady píšou, že to má... A kde to píšou, prosím vás, jestli se můžu zeptat? Autoforum. Aha, no tak tam patrně sedí nějaký odborník. Jestliže teda panzerhaubice střílí rakety, tak nemám, co bych dodal. No, takže vidíte, že první... Ale tady vidíme to, co bohužel vidíme v českých médiích a na Seznamu především. Rozumy tam rozdává s prominutím kdejaký pitomec, který ani neví, o čem píše. Můžeme otočit list. Vy otočíme list, protože stačilo, protože oni tam psali o raketách. A ty si říkáte, že to je střílí rakety, no tak to je ne, úplně... Ne, to je samohybné dělo, to je kanonová houfnice standardní. Ano, ano. Tak, jdeme na otázky od našich posluchačů. Jinak, pane Kollere, včera jsem oznámil vypsání soutěže cenu Svobodného rádia o nejvýraznější hlas Svobodného rádia, tedy jako člověka, který u nás vystupuje. Je to... Ta cena bude předána tomu vítězi, je záleží na tom, kolik lidí toho člověka jako odvytipuje. Jste velkým favoritem. Takže, já se směju už předem. Takže, jako hlavně jsem zvědav na tu cenu, to bude políbení od pana Kapala, ne? Ne, to bude taková, řekl bych, že to bude docela vkusná cena, máme to vymyšlené, ale nebudu to prozrazovat. Jako myslíte třeba busta jaksi krále Midase, to znamená hlava z jedné strany, tvář Babiše a z druhé Bartoše? No, nevím, přemýšlel jsem o Meduze. Tak jdeme na otázky. První. Pane Kapale, nemůžete nějak protlačit pana Kollera na kandidátku? Nechtěl by za SPD kandidovat? To je fakt mazec. Ten by tu pakážel do latně. Hrozně rád bych ho viděl na důležité funkci. Pan Koller je machr, moc mu fandím. Pánové, tomu říkám peprný pořad. Jste skvělí. Zdravím a smekám, Petr z Prahy. No jo, jenomže problém je v tom, že já jsem přesně ten typ, který tam globální lichváři nepustí za žádnou cenu a jsou schopni udělat panu Okamurovi peklo na zemi, kdyby mě tam angažoval. A už jsme to zažili. Protože já mám vlastně jednu zásadní chybu a oni si určitě přečetli můj psychologický profil, ve kterém se píše, že jsem výrazný vůči typ s vysokou inteligencí. A to je přesně to, co oni nepotřebují. A kromě toho je tu další průser, který oni už možná taky na něj došli, teda po létech, že oni na mě vlastně vůbec nic nemají, protože bez ohledu na tu moji práci pro vojenskou kontrarozvědku, já jsem byl například prokazatelně první důstojník na straně Občanského fóra. A pokud mi to někdo nevěří, tak ať se jde zeptat generála Karla P. Zladěda ještě naživu. Jo. To jen tak mezi námi, jako tak pro moje nepřátelé, ať zase mají čím se vztekat. Já jenom řeknu, že SPD se vás snažilo prosadit na významnou funkci, ale bohužel
objevil se tam pan Babiš a říkal, Koller v žádném případě. A zamás to. No a bez hlasu ano, když ta byla dohoda, tak hlasy SPD nestačily, takže pana Kollera do té funkce v podstatě nepustil pan Babiš. Asi proto, že se s vámi, pane Kollere, bavil. No, to je ono, já o něm říkám pravdu, ještě jsem neřekl všechno, takže tak. Co dodat, že? No, ale tady jenom vidíme, chtěl, že... Pro naše posluchače, že opravdu SPD se vás snažilo někam protlačit. Já o tom vím. Ne, to posluchačům. A taky vím, že to Babiš zaříz. Zaříz to Babiš. Já totiž mám i jiné zdroje informací, jo, takže já jsem si to ověřoval odjinud, protože když se ke mně ta zpráva dostala, tak jsem říkal, hergo, to se teda Okamura pochlapil, a když to nevyšlo, tak jsem zjišťoval, kdo se o to postaral. No a samozřejmě se mě dostalo zase z jiných zdrojů, které mám v parlamentu. Ono možná pana Babiše nepotěší, ale já tam mám i dost příznivců, přestože tam les, kdo mě nenávidí. No a tím mě samozřejmě doručili informaci, že to byl právě on. Takže tady vidíte, jak Babiš podporuje vlastenectví. Přesně tak. Tady... Jak jsme se bavili o konečné, píše nám Petr z Prahy ještě dodatek. Pánové, ne nadarmo se konečné říká Konečníková, co se vozí Benzem, jako Mercedes-Benz po Bruseli. Nechává vozit. Zdraví Petr z Prahy. Ano jo, tak oni jsou ty europoslanci až na pár výjimek, všichni takový prohnilí a zkorumpovaní tím zlatým životem a zlatým teletem, co si budeme namlouvat. I to jsou vlastně všechno sorošovci. Proto taky nenávidí. Až na pár výjimek, teda čestných, musím říct. Nenávidí v Bruselu pana Davida. No to se vůbec nedivím, protože to je tam jeden z mála slušných a čestných lidí, kteří obhajují zájmy této země. Přesně tak, přesně jo. Tak. Takže jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Co říká pan Koller na rezignaci Macronovy ochranky? Pavel z Plzně. Ale já nezvím mu telefon, pak se k té SMS vrátíme. Tak. Dobrý večer, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska. No já jsem ano, si říkal, Bohdan, nejdy zavoláte. Jo, ale ještě jsme dneska doskyzeli Otavu, jestli víte, to je druhé seno. Takže jsem teďka... Vím, co je Otava, já jsem strávil mládí na vsi, já jsem je dokonce sekal, ano. A umím sekat i kosou. Jo, takže kumpa, jak přísedící jsou na to volené, tak jsem sám, ale chtěl jsem se zeptat, že pan Koller, jestli nemá v příjmení Martin Sibila Koller, protože to zase předpovídá všechno úplně fantasticky. Ne, a chci já se zeptat jsem křtěný. Jenom... No? Já jsem křtěný katolík a biřmovaný a mám 5 jmén, kromě sebe ještě teda 4, používám někdy jako druhé svoje jméno Martin V. Koller. Jo. Aha. Takže asi tak, jo. A chtěl jsem takovou otázku odlečenější trošku na polovinu prázdnin. Díky, že chodíte co 2 týdny, protože života budíš neskutečný. A chtěl jsem zeptat, jestli nevíte, co bylo v tom diplomu, co dostal Babiš od té baby Lejnové. Vypadali úplně úžasně jako hnusní oba dva, takže jsem chtěl zeptat, co tam na ten diplom bylo, jestli to byla 5, nebo co tam byla 4. Co tam může být? Vzornému sorošovci generální evropská guvernérka sorošovců z Bruselu. Vy berte to asi tak, že máme globální lichváře, což je Soroš a jemu podobní, no a pak máme lokální jejich boskoky, což je Babiš nebo Bartoš, což už nemusí být lichváři, že jo, Bartoš není lichvář, Babiš se tváří jako podnikatel, je to teda hlavně poběrač různé pomoci a realizátor cizích kšeftů tady, takže už to není lichvář, ale jsou ti privilegovaní pudlové, abych tak řekl, privilegovaní slouhové, kteří jsou dosazeni a řízeni v podstatě a jsou členy Aspen Institute. Tak díky moc, budu poslouchat, ale další jste skvělí a těším se na další 2 týdny. Buďte sama na věky. Tak, dobrou noc. Dobrou noc, naschle. Tak já jdu k té SMS-ce teď. Co říkáte, pane Koller, na rezignaci Macronovy ochranky? Ptá se Pavel z Plzně.
Já musím říct, že jsem to nezaregistroval. Patrně se jedná o to, že ochranka se vykašlala na Macrona, no to udělala dobře, protože podle mého názoru, já jsem si nedávno totiž přečetl životopis Françoise Mitterranda, momentálně čtu životopis Trockého. Jo? To jsou zajímavé věci. A tam se přesně popisuje ten Mitterrandův, teda život socialisty Mitterranda, jeho dvojí život, kdy vlastně byl ženatý a přitom jezdil za svojí přítelkyní, se kterou měl dceru, a ochránka mu všecko tohle zajišťovala. No tak já, když si představím Macrona, který je podle mě úchylný, jo, no tak to tam ochránka patrně už to asi nemohla zvládnout. Já jsem ji taky jenom tohleto zaregistroval, ale důvody nevíme, samozřejmě to se nedovíme. Takže jdeme, hele, pane Kolere, není to divné, že se dostávají do vedoucích funkcí takový podivní lidé a většinou ženský s výjimkou Lejnový, tak ty ženský jsou většinou bezdětný. No to je pravda. Jo, a ještě navíc jsou jinak. A nemá Jourová dceru? To nevím, to jo možná taky, to nevím, ale vím, že většina ale těch, jako ne. I tak jako rozhodně to není můj typ, teda co se týče projevu, jo. Je fakt, že jako do politiky se dostávají, já bych řekl, ty nejhorší ženský, jo. Myslím, že když bych vyšel na ulici a pochytal tam jakékoliv ženské, tak by byly lepší než ty, co vidíme v politice. A úplně natvrdo to říkám. U nás že kde jaká holka na ulici nebo teta od plotny by svým normálním myšlením byla lepší než to, co vidíme v české politice, v německé politice a v bruselské politice, o americké politice ani nemluvím. Prostě jako tam, když si představím hrůzu Clintonovou, tak to prosím, ne, to je fuj, jo. To je děs, jako já bych řekl, že normální ženský vidíme v politice někde v Rusku nebo v Polsku nebo v Maďarsku, a jako když vidím u nás nebo když vidím slovenskou prezidentku, to bych slzel. To je ostuda. Tak máme tady telefonát. To je ostuda. To jste dobře řekl. Irena vás pozdravuje, pana Kapala, pana Kolera, oblíbeného. Pozdravuju vás, to, co jste všecko řekl, máme ve vládě fakticky žravou kobru, všichni jsou do jednoho, úplně jenom nás sežrat, zničit tento stát, a jenom SPD je nejlepší a tohle volím. A vás jsem chtěla taky dát, že pane Kapal, jste svědek, že? Ano. Jsem chtěla, ale jak to musím vybrat, no já bych si vás vybrala, ale to nejde. Dal vám hlas, tak vám dávám teďkom hlas. Jste u mě první. A doufejme, že se nezměníte. Jinak vás pozdravuju, to, co jste Pro řekl. Boha, proč bych se měl měnit? Na to už jsem trochu starý. Já jsem kdysi říkal, když mě lidé říkají, abych si dával pozor, aby mě někdo neodělal. Já bych si připomněl, že mě kdysi jedna politická strana vyhrožovala, pak jsem je teda srovnal. Ale já to říkám takhle, jako celý život jsem se svých nepřátel nebál, už jsem trochu starý na to, abych se to učil. Ne, já bych si měnit jako povahově. Jinak, co jste mluvil o Maďarech, tak tady je maďarská krev, moje rodiče. A Rus. No vidíte, paráda. Moji rodiče jsou přivandrováci, přišli z Maďarska, tata ze Sarvaše, mamka z Ruska, takže já mám krev maďarskou. Jasně. No, helejte, to vůbec neřešte. Naše rodina přišla s otcovi a z matčiny strany z Německa. Dokonce táta se narodil v Ludwigshafenu. Podle matky má mezi otcovi prapředky patřili nějací Židi. No tak jako, já jsem taky přivandrovalec úplně totálně. Tak paní Jirenko, prosím vás otázku, protože máme tady spoustu otázek. Já otázku nedávám, jenom chválím prostě, že všecko, co říkal, je pravda. Tohle tak, jsou fajn. Lidi ve vládě, jsou masožravá kobra a jedině SPD je výborný. Volte jenom SPD. Děkuju, pane Koller. Naschledanou. Dobrou noc. Tak otázka nebyla, takže jdeme na otázku. Dobrý den, pane Kollere. Je to 80 let, co Německo zaútočilo na Sovětský svaz. Ze začátku se jim dařily velké obklíčovací operace, zejména kyjevský kotel. Já si myslím, že Stalin chtěl odlákat Wehrmacht od útoku na Moskvu, kde nebyli připraveni, ale že to bude takový debakl, to nepředpokládám. Co byste nám k tomu období řekl? S pozdravem, Mirek.
No, to je totiž docela složité období. Já patřím mezi přátelé některých, zdůrazňuji, konspiračních teorií. A já jsem toho názoru, že ta čistka, co byla provedena před válkou v Rudé armádě, mimo jiné, teda ona byla provedena jinde, že postihla jenom část lumpů, zrádců a blbců. A přesně ten rozvrácený důstojnický sbor Rudé armády, který v některých případech tam skutečně ti zrádci byli, no tak ten zavinil ty debakly, protože ta neschopnost byla naprosto strašlivá, co tam bylo vidět, tam to nešlo, na to se nedalo koukat, ale ono, jako když se podíváte pořádně do té historie Rudé armády a tehdejšího Sovětského svazu a začnete to rozebírat, ne, že to jenom louskáte, ale začnete si to rozebírat, jak to vlastně bylo, nebylo, fungovalo, nefungovalo v té armádě, no, tak tam byla řada faktorů, které k tomu problému vést museli, jo. Ale podle mého názoru tam za prvé byla určitá neschopnost a za druhé tam fungovala i zrada. A když se to dalo dohromady, tak ten výsledek byl odpovídající. Naprosto s vámi souhlasím. Já jsem to četl v knize Jiřího Šifrina, Bůh synergie, kde se tím zabýval poměrně na základě podkladů. To je i ve více publikacích. Jo. Já jsem to jich našel víc a některé věci, i když jsou napsané jinak a začnete si je logicky probírat a posuzovat aspoň trošku odborného hlediska, no tak zjistíte, že některé věci, jak se popisovaly v historii, nesedí. Dneska je obrovská propaganda proti Stalinovi. No a já jako, když jsem se dal do čtení životopisů Lenina, no tak jsem zjistil, že Stalin tam mnohdy zaujímal naprosto rozumná stanoviska, ano. Zatímco Lenin byl potrhlý revolucionář. Přesně tak, Stalin byl klidná síla, by se dalo říct. Ano, byl, já tady mám tu knížku a je opravdu, je to skvělá věc, doporučuju. Jenom bych dodal, že teda já jsem si pořídil, protože jako mám životopisy Lenina z předlistopadového období a mám životopis současný a porovnával jsem to. No a zjistil jsem, že ty životopisy jsou prakticky shodné. Tady se dělalo třeba velká komedie kolem toho, že Lenin dojel do Ruska na revoluci, v německém vagónu a že to je jako tajná informace. Já jsem zjistil, že v životopise Lenina z roku 1974 je to popisováno naprosto detailně, takže žádná tajná informace ani objev to není. Tak jdeme dál, mám tady další telefonát. Dobrý večer, Pepo, můžeme hovořit. Dobrý večer, vážený pane Kapele, zdravím skvělého pana Kolera, dobrý večer. Já chci jenom potvrdit tu přísahu, že já jsem jeden z posledních vojáků a přísahal jsem věrnost České republice. Už. Ano. A opravdu skvělý pořad a takhle. A chci se zeptat rychle, jednoduše, pana Kolera, na Slovensku bude vyhlášená prej generální štrajk, tak jak to tam dopadne. Děkuju moc, budu poslouchat a držme spolu. No, uvidíme. Já mám příští týden vysílání na Slovensku ve středu, že jo, na Casus Belli, tak to tam určitě budeme probírat. Já držím Slovákům pevně palce, aby vydrželi a bojovali, aby za sebe nenechali dělat otroky. No, oni si totiž Poláci naběhli za prvé ve volbách, že zvolili toho komedianta. No a už předtím si naběhli s volbou prezidentky a oni to teďka vědí. No jo, to se říkalo, že do půl roku jim to dojde. Ano, ano. Tak jdeme dál. Nebojte se, ono po naší volbě prezidenta to bude podobné. Bude podobné, já se toho taky obávám. Dobrý večer, pane Kapele, zdravím samozřejmě i skvělého pana Kolera a posluchače. Jsem pevný skálovec a chci se zeptat, co říkáte na dění na Slovensku. Děkuji, Michal Šír. Máte asi na mysli to, že oni tam, já jsem včera omylem teda prohlásil, že tam mají povinné očkování, oni to tam nemají ještě povinné, ale rádi by. Rádi by, za prvé a za druhý dělají takové výhody těm očkovaným a nevýhody těm neočkovaným, že je to v podstatě nucení k tomu, aby se tam nechali očkovat tím Sajrajtem.
No, to je bohužel pravda, jako slovenská vláda, to jsou vzoroví pudlové. Tam je problém, že tam vlastně není pořádně ani jedna vlastenecká strana, i ten Kotleba je takový trošku problematický, bych řekl. Je. Jo, takže tam je to skutečně problém a Slováci si ve volbách těžce naběhli, ale jako nesmějme se jich, já když vidím, jak volí naši spoluobčané, tak aby jsme ještě nebyli ještě horší. Někdy si o tom budeme moc popovídat, o tom Slovensku. Já vám můžu říct, že já jsem zpočátku Kotlebovi fandil a přenesl jsem se přes tu jeho obdiv k Hlinkově gardě a k Tisovi. Ovšem pak jsem byl osobním svědkem věci a záležitosti a řečí, osobně jsem se s ním bavil, kde jsem ztratil hrozně moc sympatií. Hrozně moc. Teď to nebudu rozvádět, někdy se to můžeme popovídat. No, oni je ztrácejí i Slováci, teda, co no. se týče Kotleby. Přesně tak, já jsem byl... Byl jsem v situaci, že jsem se rozmýšlel, že z té akce odejdu. Abych se nemusel ostře ohradit. Někdy se o tom popovídám, je to na deal. Jdeme dál. Zdravím nebojácné kluky do studia. Podle pana Kolera způsobil pár dvojčat letecký benzín, který rozstavil konstrukci budov nebo předem nainstalované výbušiny, ptá se Radek z Moravy. Já tohle těžko vyřeším, protože obě strany si tvrdějí to, co chtějí, ale každopádně teda někdo zavinil, že ty budovy spadly a důležité z tohoto hlediska je to, že to bylo vzato za záminku útoku právě na Afghánistán. Já si jenom připomenu skvělý dokument, já nevím, jestli by se to dalo ještě někde v archivech sehnat, natočil to americký senátor Jesse Ventura, jo. Který tam našel sklady těch železných travers a ty tam byly přesně rozříznutý, ty se neroztekly, ale byly rozříznutý a ty odborníky, které oslovil, tak ty odborníci mu říkali, že tam byl použit termit, nebo termint. Termit. To je trhavina s vysokou rychlostí detonační. Přesně tak. A ne, co to kecám, termit je, není trhavina, termit je materiál, který se používá k propalování. Ano, hořlavina je to šílená a že to uřízne, že to, ono se to natírá, říkal ten Jesse Ventura. A potom, termit to... se nenatírá, termitový tělízka jsou pevný. Ne, oni to tam, že on říká, že to tam netřeli tím. No a to by museli v něčem rozpustit. No, asi to rozpustili, ne? A ono, když to tak... Ale v podstatě ten termit je materiál, který při zapálení vyvíjí velkou teplotu, když to řeknu. Přesně. Používá se buď na řezání, nebo na svařování kovů. Přesně tak. Protože teplota, která by tam byla, vznikla tím hořením leteckého benzínu od těch letadel, tak by ty kovové konstrukce nemohla schodit. Nicméně, i kdyby to byla pravda, tak proč teda spadla budova číslo 7, která byla úplně mimo. Tam to bylo celé takové zvláštní. Důležité je, že tam došlo k tomu, čemu došlo, že se z toho udělala světové tažení, takzvaná globální válka proti terorismu, kterou Američani prohráli. Přesně tak. Za prvé a za druhý. Já dneska už ani v Americe, už jsem četl nedávno, že ve Spojených státech už 80% lidí nevěří oficiální verzi, kterou dala 11. září 2001 americká vláda a pozdější, ale že se přikláně k tomu, že si to udělali Američani sami. No jo, protože Bushova vláda se strašně zdiskreditovala, že jo. Ano. Tam je obrovský problém vyvolání války v Afghánistánu, kterou prohráli, no a pak jako Obama, no ten v tom pokračoval, no takže to je americká politika za posledních 20 let, to je naprostá hrůza. Hrůza, přesně tak. Další SMSka. Dobrý večer, pánové. Odhadne pan Koller, jaké nové strany mohou v říjnu ve volbách překvapit? Děkuji, Michal, 62. Já doufám, že žádné. Já taky doufám, že žádné. A navíc doufám, pane Michale, že se
do té sněmovny nedostanou ani všechny současné strany, že tam bude méně stran. No, tak já si myslím, věřím, že oni nějakým podvodem prolezou, že... No. Ale já doufám, že neproleze ani Šlachta, ani Volný. Ne. To opravdu teda podle mého názoru by neměli, no ale jak říkám, lidé jsou schopni každé pitomosti, bohužel. Bohužel, tedy. Ano. Ale já věřím taky, že Šlachta je nadsazený a Volný to je jenom u Volného to je podle mě jenom komedie, tam ani ano. Nejde o to vyhrát, tam jde skutečně jenom se napakovat a sebrat ty hlasy, které by mohla jinak dostat SPD. Přesně tak. Další dotaz. Zdravím, pane Kapale a pane Kolere. Jak to, že nemáte kandidáta na prezidenta? Nejlepším kandidátem je přece pan Ivan David. Lidé by ho určitě by volili. Je potřeba ho přesvědčit, aby do toho šel a trochu mu pomoci. Marek z Brna. Pane Marku. To je dobrý nápad, já s tím souhlasím. Já jsem to ale někde, myslím, říkal teda už dokonce. Ano, už jsme se o tom tady bavili. Minulý týden tady Ivan seděl u nás, hodně dlouho do večera, bavili jsme se o tom a já jsem mu to navrhoval. A on mě poslal, víte kam. No jo, do Evropské unie. Ano, do Brusele. Ne, jako to byl asi jediný vlastenecký a zodpovědný kandidát. Já bych si dokázal představit, je teda nevolitelný, ale dokázal bych si představit i dobrého prezidenta Josefa Skálu. Říkám, jo, to nevolitelný. Já taky. On je sice trošku profesorský Pepík, ale jako je to člověk s rozhledem a velmi zodpovědný. A za prvé a za druhý je čestný, ten by nezradil. Ano, to je pravda. Protože mu nabízeli mu práci na univerzitě ve Švédsku, když udělá nějaká svinstva, on to odmítl. Ano, jako ano. Musím říct, že to je charakter. Je charakter. Takže jestliže mu někdo nadává, že je stalinista, tak v tom případě stalinisté jsou charakteři. No a pak jsem vím ještě dalšího vhodného kandidáta a to by byl současný volební lídr v Pardubickém kraji za SPD, bývalý politik, ex-ministr, ex-diplomat, on byl velvyslancem v Ukrajině, v Moskvě, v Tádžikistánu, v Uzbekistánu, Jarda Bašta. Jo, to bych taky viděl celkem dobře, ano. Tam je zase... No já bych teda si dovedl ještě představit jednoho mezi náma. Hmm. Standa Novotný. A to by taky nebyl špatný prezident. To je velký běc a je to inteligentní chlap, má rozhled a styky. Ano, máte pravdu, ten by taky nebyl špatný. Teďka se jedná o to, že tyhle ty lidi do toho nechtějí. No, protože se jim nechce ráchat se po krk v kejdě, ano. Když to tak řeknu. Přesně tak. Takže takhle já si vás taky dovedu představit jako prezidenta, to by bylo teda... Já si nedovedu sám sebe představit jako prezidenta, protože jako já bych musel být buď bonapartistický diktátor, ale představa, že bych se měl otravovat s některými lidmi, které bych s chutí nakopl do zadku. Tak, tak byste jak kopnul. Helejte, já teďka dělám... Že bych byl horší než Zeman, protože kdybych jako někoho nechtěl jmenovat do funkce, tak by ho nemenoval. Přesně, a on taky toho čučkaře nejmenuje a on mu teďka končí mandát, už se schání nějaké jiné místo toho Koudelky. No, to je taky král ubožák. No je. Pane Kolere, kam to se teď vrhne na to? Tedy, otežmo USA, až odtáhnou z Afganistánu. Přece nezůstanou nevytížení. Nebude to Kuba? Na Ukrajinu, ne? Nebude to Kuba? Začínají tam prý nepokoje, ale jako přes kopírák slíbí. Takhle, na Kubě už to potlačili. Ano. Tam se do toho údajně zamíchalo Rusko a Čína, udělali tam pořádek. Takže já se obávám, aby na to se nám neusadilo na Ukrajině. Protože už nemá co dělat, tak se pokusí ještě z posledních sil teda vyvolat jadernou válku v Evropě. To za prvé a za druhé, oni nemají kam dát těch asi 24 tisíc vojáků, nebo kolik jich tam bylo. To nic není, 24 tisíc vojáků usadí, ale chci se podívejte, teď mají 800 základen po světě. To je pravda, oni někam rozhodějí. A kromě toho mají velký základny ve Spojených státech a ty by měli pojmout celou jejich armádu. Takže já taky se nebojím, já jsem to sledoval na té Kubě, a tam ty lidi jsou celku šťastní, takže to tam ustáli. Zaplať pán. Další telefonát.
Jenom co se mi to podaří vzít, tak... Kubánci si vybrali, můžu? Ano. Kubánci si vybrali mezi pocitem svobodného zvířete a zvířete v kleci. Ano. Jo, to je přesně ten obrovský rozdíl mezi svobodou a otroctvím ve zlaté kleci, ve které žijeme my tady Evropani jako tupý dobytek. Protože tady se to stále víc začíná podobat zoo, kde ti blbci jsou v kleci a makají na ty globální lichváře a ty jim prostě strkají zadarmo to žrádlo, aby nechcípli nebo taky chcípli a tak dále. Zatímco to zvíře v tom lese musí bojovat, ale může si jim jít kam chtít a žije si jak chce a kamarádí se s kým chce. Přesně. Takže a to je prostě mezi rozdíl mezi svobodou a otroctvím a Kubánci jsou radši chudí a svobodní, než kdyby si měli nějaké Coca-Coly a geneticky upravené zrní, ale byli otroky. Přesně tak, oni jsou hrdí. Máme tady teda telefon, dobrý večer, teď už můžeme povídat. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana Kolera, u přístroje je Pepek z Podolí. To máme kousek. No, to jsme sousedi přes kopec. Ano, přesně tak. A já bych se měl dotaz ohledně Polska, těch Američanů, co tam pobejvají. Zaslechl jsem takový informace, že Poláci trošku procitají, že ty Američani se tam chovají, když to řeknu slušně, jako dobytek, že jim tam začali kácet lesy ale hodně. Ano, ano, ano. A jestli by pan Martin Koller mohl k tomu něco říct. A jinak to se týká vašich pořadů, je to vždycky určitě nejenom pro mě taková veliká oáza spruhy a životní síly, takže moc a moc děkuju za vaše pořady obou dvou pánů samozřejmě. No a pana Kolera jako prezidenta bych si uměl představit. No a kdybych měl mobilní telefon... Já si stále vzpomínám na 18. Brimér, jak ten Napoleon dorazil s těmi granátníky do parlamentu a tehdy ještě major Mira křičel, žeňte tu pakáž. Na Češ se granátníci a husaři vtrhli do parlamentu a poslanci vyskakovali okna. Oknama, ano, ano, ano. To by se hodilo. Takže jestli můžu poprosit, aby pan Martin pohovořil o těch Američanech v Polsku, já jinak moc děkuju za hezký pořád a kdybych měl mobil, tak vám, pane Kolere, pošlu svůj hlas, ale nemám mobil, takže nemůžu posílat SMSky. Takže já vás tam, pane Pepku, já teda, když to takhle slyším, tak já to tam hned tu čárku zanesu panu Kolerovi, i když nemáte mobil, takže stačilo takhle, jo? A ještě druhou čárku tam zanesu od paní Ireny. Děkuju pěkně, děkuju moc, přeju hezkou dobrou noc a jdu poslouchat k rádiu počítači. Děkuju, naschledanou. No, co se týče toho Polska, no, tam je totiž několik zásadních otázek. Polsko vystupuje jako velký spojenec Spojených států, což bych pochopil. Ve Spojených státech je silná polská lobby. Oni, Poláci, jsou v daleko jiné pozici než naše republika, protože jsou početní, mají velkou a kvalitní armádu, ale otázka je, a to my vůbec nevíme, jak to vlastně v Polsku vypadá s názorem průměrného Poláka. My to prostě nevíme. A je otázka, jestli skutečně všichni ti Poláci jsou takoví milovníci Ukrajiny a takoví nepřátelé toho Ruska, nebo jestli je to jenom oficiální státní politika. Já jsem tohle zažil, když jsem byl v Kuvajtu, tak jako při své známé drzosti jsem se tam svých kuvajtských přátel v řadě případů vysoce postavených ptal na stát Izrael. Jo, to jsem si docela koledoval. Já jsem měl diplomatický pas, tak jsem moc neriskoval. A v podstatě jsem tam od těch inteligentních lidí, a to nebylo jenom tam, to bylo i v jiných arabských zemích, tak jsem tam dostal zajímavou odpověď, že oni nemají proti Židům nic, a jenom se bojí, aby je nenapadl stát Izrael. To bylo velmi zajímavé, protože ta oficiální vládní politika vypadala podstatně agresivnější. To je první věc. Jo, takže asi takto. A co se týče těch Poláků, my neznáme názor polských obyvatel, protože když se podíváme na naše média,
tak zjistíme, že z Polska k nám nepřichází vlastně vůbec nic, kromě nějakých oficiálních informací kolem tahanic mezi polskou politickou reprezentací a Bruselem. Přitom samozřejmě do něčeho takového nelze Polsko schovat. To jako já si myslím, že v Polsku mají svoji národní hrdost, mají svoje nedobré zkušenosti, že jo, s ruskou okupací za cara, mají tam nedobré zkušenosti, řekněme, s tím, že jim tam, co se týče druhé světové války, toho odboje, tam byly konflikty, ale tam zase část odboje byla prosovětská, část byla prozápadní, prostě jedna strana vyhrála. Ale je otázka skutečně, jak se Poláci staví k reálné možnosti války s Ruskem. Protože tu nemůžou oni vyhrát. No já zase... To je první věc. Druhá věc, oni celkem z hlediska obrany mají trošku jiný vztah, protože Polsko tedy bylo samozřejmě napadeno kdysi Sovětským svazem, že jo, v roce 39. To je pravda, nepopiratelná, takže ta špatná zkušenost tam je. Ale na druhé straně otázka, jestli oni tuto zkušenost vnímají takovýmto způsobem. A je další pravda je, že tam jsou stížnosti na chování amerických, ani ne, nemůžeme říct vojáků. Prostě nějaké kácení lesů, to tam nedělá nějaký jednotlivý vojín nebo seržant. To dělá nějaké to vedení a je otázka, nakolik zase polská politická, řekněme v tomto případě asi i vojenská reprezentace přistupuje k těm zahraničním vojákům. Každopádně, jestli tam Američani dělají něco, já jsem teda četl, že jo, co teda škodí těm Polákům, no tak to je poměrně špatná vizitka. A je to špatná vizitka i z toho hlediska, že oni by teda chtěli mít základnu i u nás. Já jsem četl, že zaprvé oni bez povolení vykáceli přírodně chráněný bělověský prales, tam začali kácet ohromné území a nebylo to v plánu. To za prvé, za druhé, obce v okolí budování té základny, kde už jsou američtí vojáci a jejich technický doprovod, tak ty lidi se na ně těšili, že tam budou kšefty. Teď už jsou z toho úplně hin, protože oni tam vůbec nic nekupují, všechno si to dostávají od sebe. Přesně tak. A dělají tam jenom centrální Breiger. Systém zásobování potravinama téměř kompletní. Ano, to jako ano. Tohle je známá zkušenost s Američanama, že v cizině moc nenakupují. No právě, a dělají tam bordel i ty vojáci, takže ty lidi v těch obcích jsou v podstatě neradi, že je tam budou a byli by nejradši, kdyby odtáhli. No, chtělo by to každopádně získat lepší informace z Polska. Ano. Já tam nějaký známý mám, ale tam jsou složitý kontakty a vy jste říkal, že máte nějaký známý. Ono by to skutečně chtělo to Polsko oťukat, jaká je tam reálná situace, protože to, co říkají naše média, to jsou z velké části lži a tomu se nedá věřit. Tohle to já jsem dostal mailem od právě jednoho známého z Polska. No, ale to je poměrně známá informace, to už je věc stará rok, dva. Že tam dělají, že tam kácí. Ano, tam je to starší informace, ano. Problémy s obyvatelem, ano, ale to, co zásobování, to je vcelku známá věc, že americké základny jsou zásobovány z amerických centrálních skladů a tudíž moc nenakupujou. Jo, a i kdyby nakupovali, tak to nakupují nějakého velkého obchodu, z těchto táhnou do těch amerických skladů a z těchto distribují, protože oni na těch základnách mají kompletní zásobování od pasty na zuby až po oblečení civilní. Jo, to je, oni jsou v tomhle jako Američani velice pokročilí a i ten jejich systém potravinový, oni tam mají nasmluvaný firmy a musím říct, že velmi dobře vařejí. Tak dáme na další otázku. Zdravím vám pány do studia. Pan Koller se výborně poslouchá jako vždy. Víte, a co říkáte, že generál Pavel má už vlastní volební hnutí spolu silnější? A potom no jo, byl to další... si dovedu představit, ale jako když bude moc silný, tak se mu bude špatně pronikat do análního otvoru Další. Dobrý den, nápisk jsem už na sobě neměl více než 2 měsíce. Napisk. A to chodím obden do obchodu. Byl jsem i v nemocnici a tak dále. Cítím se totiž zdrav. Nikde mi zatím neřekli půl slova. Zřejmě zde lidé ctí právo a rozsudky nejvyššího správního soudu. Na rozdíl od čašku z vlády.
píše Michal Střebíče. To je šťastný člověk. Já jsem byl se sousedem nakupovat a sousedovi vynadala v Tesku prodavačka. Jenom proto, že měl ten respirátor stažený pod nos, protože se nedalo dejchat. No, tak já jsem dneska byl taky shodou okolností nakoupit. Teda ne já jsem tam se ženou. A já to nosím taky ne pod nosem, anebo už i na bradě. A nikdo mi tam nevynadal ani ta ochranka, protože jsem potom zjistil, že ty prodavačky, co tam doplňují to zboží, takže to měli tak jako já. No, protože je vedro a lidi se v tom dusí. To k tomu není co dodat. A když máte nedostatek kyslíku, tak vám navíc roste agresivita. Já jsem četl zrovna dneska nějaký stupidní článek, ve kterém nějaký se naše ministerstvo zdravotnictví ohánělo, že při nošení respirátoru, že člověk nemá méně kyslíku. Jako, já nevím, já si myslím, že by teda měli nastoupit, každý by měl dostat na záda 20-kilový batoh, Kanady, respirátor a 5 kilometrů běžet a viděli by jsme, jak by měli přesně, dostatek a nedostatek kyslíku. Přesně tak, oni lžou. Jo, a ten, co by nedošel, tak toho mydlit, až by se doplazil za takovýhle lži. Tak tady jenom to nemá Petr z Dětka, se to není dotaz, to je na to, na tu soutěž právě. Jinak Petr z Dětka se Lenka Procházková nemá žádného zaracha. S Lenkou Procházkovou jsem mluvil minulý týden, a ona mi řekla, že pojede na dovolenou a částečně tady, částečně i do ciziny a jsme domluveni, že jakmile se vrátí, že mi dá vědět a samozřejmě tady bude vystupovat. Žádnýho zaracha nemá. Takže jenom teď přes prázdniny ona má tu vnučku a hlídá ji, takže s ní jezdí někam na nějakou chatu nebo tak nějak. A mimo to jede s dcerou do ciziny taky. Tak další dotaz. Dobrý den. Mohl by pan Koller říct, co byla plánovaná operace Northwoods, když je řeč o Kubě? Pavel Masák z Chebu. Ježišmarja, jsme u historie 21 hodin pozdě. Aha. Pozdě. Takže Já jsem jediný, co mě napadlo, ještě já se teda odskočím od toho Northwoodu, jako neodpovím nevychovaně. Ale rozebíral jsem smrt Jana Masaryka. Já taky. A je to zajímavé, a já se nemůžu zbavit, jestli Masaryk nebyl první obětí operace Splinter Factor. Tak máme naprosto stejný dojem. Tak to jsem rád. Já jsem to totiž taky říkal v tom pořadu už před asi 2 lety. Jako nemůžu se toho dojmu zbavit, protože to, co se dělo kolem Masaryka, je úplně jinak, než vykládá dnešní propaganda. Ano. Přesně tak. To nemá vůbec žádný základ. A mě, jako když se podívám na ten Splinter Factor, tak mně připadá, že to je přesně tento typ akce. Mně to připadalo taky. Jo, a bylo tam tak, já jsem potom to sledoval pozorně už v 68. roce ty pořady s tím, měl jsem k tomu literaturu, dokonce jsem se dostal, pane Kolere, i k zápisu z nějakém archivu, k zápisu toho policejního vyšetřovatele, který ho potom odvolali. Jo? A přesně jsem měl stejný dojem jako vy. Takže o tom si můžeme někdy popovídat. Takže, pane Kolere, máme po 21. hodině, tak já vám moc krát děkuju za skvělý pořad zase, hodně poslouchaný. A chci se zeptat, co za 14 dní. Uvidíme. Já se zase ozvu. A přeju vám teda, ať se vám všechno daří a děkuji, že jste si nás udělal čas. Takže bylo mi ctí jako vždy, dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo opět skvělé povídání s panem Martinem Kollerem. A můžeme se jenom těšit, že za 14 dní na nás bude mít zase čas. Ode mě to taky všechno. Přeji vám dobrý poslech dalších pořadů dnešních a potom už dobrou noc.